Opět po roce jsme se v sobotu 6. května sešli na startu již 4. ročníku extrémního běžeckého závodu Hyundai Perun Sky Marathon Mezinárodního mistrovství České republiky v horském běhu. Na start se letos postavilo 432 účastníků nejen z České republiky, ale také ze zahraničí. Nošovická automobilka byla i letos generálním partnerem a stejně jako v předchozích ročnících nás v tomto náročném závodě reprezentovala pětice zaměstnanců v Hyundai Sky Team. Všichni se vydali na trať dlouhou 41 km. Hlavně doběhnout do cíle a neudělat ostudu, sám sobě hlavně. Smíšené, obhajoba je těžší než první účast. Vždycky, takže mám z toho respekt. Mám nervozita, než to začne a pak už to bude dobré. Vážím si toho, že můžu reprezentovat Hyundai a tak, jak říkají ostatní, hlavně doběhnout v pořádku a užít si to. Na závodníky čekalo 5 vydatných stoupání, 4 technické seběhy a 3 občerstovací stanice. To vše vedlo k jedinému cíli na Javorový vrch, kde 41 km dlouhá trať s celkovým převýšením 5902 metrů končila. První protnul cílovou páskou Jiří Čípa v čase 4 hodiny a 10 minut a vybojoval si tak titul mistra České republiky ve Sky Marathonu. Na třetím kilometru trošičku ztratili, zakufrovali jsme se, takže jsme pak nabíhali s trošku ztrátou, takže jsme to doháněli s klukama. A na konci tadyhle na sjezdovce trošku chyběly síly, ale jinak jsem strašně spokojený, že se to takhle povedlo. Pěkný, těžký Sky Marathonový závod. Ani letos se nepodařilo opět druhému Pavlu Brýdlovi dosáhnout na zlatou příčku. Letos to bylo docela těžké. Bylo hodně bahna, jsem opravdu hodně spokojený. Třetí doběhl Tomáš Maceček, který na vítěze ztrácel pouhé 4 minuty. Z žen byla nejrychlejší Michaela Mertová. No, bylo to dneska docela těžký, tím, že bylo poměrně zima, bylo to hodně rozblácený, ale běžel se mi poměrně pěkně. Také naši běžci si vedli velmi dobře. Nejlepším byl Tomáš Blabla, který doběhl na 13. místě. No, je to úspěch, je to vlastně, jestli to byla i loni, tak to vyrovnané stejně jako loni. To letos moc nevypadalo, ale nakonec jsem trochu rozběh. No, ten začátek asi, protože mi to moc nešlo, ty kopce vůbec. Jsem se tak držel, nevím, kolem 30. místa asi a jako, měl jsem problémy, ale pak se to trochu na té běhavější části jsem trochu rozběhal. No, a pak se si nějak zbojoval až do konce. No. Perfektní závod, perfektní počasí, nepršelo. Spokojený maximálně i s výkonem a chtěl bych zkázat do práce Lukimu, máš co dělat příští rok. Já si to bahnu, i když ono zase ta trať byla měkká, byla pomalejší. Nepovedlo se mi zlepšit čas z loňska, sice jenom asi o 5 minut, ale tak co se dá dělat. Říkám, ta trať byla možná pomalejší, počasí bylo zase lepší, takže jako spokojenost. Hodnotím ho určitě lépe, ponaučen z loňska, když jsem běžel poprvé, takže lepší čas, lepší umístění. Trať teda v rámci možností jako někde rozbáněná, takže jsem rád, že jsem doběh zdravý a že jsem neudělal ostudu vlastně Hyundai. Poslednímu z reprezentantů Hyundai Sky Teamu, Pavlu Janočkovi z finální montáže, utekla možnost doběhnout až do cíle o pouhých 5 minut, kdy se nevešel na mezičase do limitu. Bylo to velmi složité, podcenil jsem velmi trénink a příští rok bych se to spíš pokusil znovu. Všem závodníkům gratulujeme ke skvělému výkonu. Samozřejmě kladně, protože zaprvé nám vyšlo počasí, zaplatím mu za ty dary. Všichni závodníci dobíhají, máme zhruba už sice 10 zraněných. Vyšlo výborně logistika s autama, když se nám potvrdilo, že díky toho ty autama tak je rychle vlastně jsme schopni stáhnout, nemrznou nám nikde, takže máme všechny tady v cíli v teple nebo už jsou doma. No Blabla určitě zaběhl výborně, 11. místo. Škoda, že to nebyla desítka, sice mohl zabrat ještě, ale fajné. Jako vzhledem k tomu on vlastně doběhl mezi prvními 15, co jsou reproši. A je toho kluka znám, který běhá výborně i vysakám, takže
výborně, takhle běhají další. Závodní jezdec týmu Hyundai, Belgičan Thierry Neuville, vyhrál nevídanou bitvu o vítězství v argentinské rally, pátém podniku mistrovství světa v automobilových soutěžích. Cíli byl rychlejší o pouhých 0,7 sekundy před Britem Evansem, který vedl od druhé do předposlední zkoušky. V historii světového šampionátu se jednalo o třetí, nejtěsnější rozdíl mezi prvními dvěma jezdci. Neuville se tak stal prvním pilotem, který v letošní sezóně vyhrál druhou soutěž světového šampionátu a vybojoval čtvrtý triumf v kariéře. Skvělých výsledků také dosáhli další dva piloti Hyundai, když Hayden Padden byl na 6. místě a Danny Sordo na 8. Hard to decide. I am young generation. The old generation. Gen Y. The middle age generation. Baby boom 세대는 경쟁이 치열했죠. Y 세대가 더 치열한데? 실용적이고 개성이 강해요. My generation is the millennials. Active 시니어. 왕년에 말이야. 이 퇴근하기 전에 일 받으면은 밤새서 또 옛날 얘기. 아유 지금은 시대가 많이 변해서 요즘 애들 핵이나 책임감이 전혀 없어. 선배보다 먼저 퇴근하고. 우리 할 일은 다 하는데. 뭐 개념이 없다며. 아니 우리 부장님은 맨날 내가 젊었을 땐 말이야. 맞아요. 내가 다 해봤는데 막 하시면서 넌 왜 이렇게 이해 못하냐고. 왜 그렇게 해야 하나요라고 물어보면 돌아오는 답은 원래 이렇게 하는 거야. All this generation had a different communication and different value system. 아이디어를 말하면 말이 되냐? 현실성이 없네. 정시 퇴근하면 눈치나 주고 퇴근을 별일 없다고 하면 자기 개발에 열정이 없다네. 아니 도대체 어떻게 하라는 거야? 요즘 애들 말 걸기 무섭다니까. 아니 좀 가르쳐주고 싶어도 충고를 충고로 못 받아들이니까. 충고하면은 꼰대 소리 들어요. 든든하게 의지할 수 있는 선배가 되고 싶은데. 깍듯함은 좋은데 가끔 인간미가 없달까. 아 1차 회식 끝나면 아무도 없어요. 없어. 2차 가자고 말하기가 겁난다니까. 다른 평가 때문에 인기관리도 해야 되죠. 나이 들면 우리 이해할까? Sometimes when I deal with Gen Ys, you know, when I ask the question, all done already, the answer is yes, but the product that you get is maybe a one pager instead of the 10 pager. They're always on their phone, looking down at their phone during meetings. It's distracting. 회사는 삶의 한 부분일 뿐인데 에이, 전부를 바칠 순 없죠. 열정을 다해서 회사와 함께 성장해야겠다 이런 생각 안 드나? 시대가 변했어요. 과거의 방식이 무조건 옳다는 건 꼰대로밖에 안 보여요. 자랑도 하지 마라. 과거 얘기는 꺼내지도 마라. 우리에게 필요한 건 가르치려고만 하는 꼰대가 아니라 한
함께 고민할 수 있는 멘토예요. 멘토. 아, 멘토가 되는 길은 멀고도 험하고 가시밭길이야. 세대 차이를 꼭 극복해야 하나요? 살아온 방식이 다른데. 틀린 게 아니잖아요. 다른 거니까. I personally love the energy that they bring. Open-mindedness. Knowledge, wisdom. They can teach you how to better deal with situations. With the younger generation, you know, even though I still consider myself to be young. 다른 건 다른 대로 그 다름을 인정하고 이해하는 것이 필요하지. Listening. Again, instead of just jumping right at something, just listen to each group. But I think if you take a little bit of time, you know, step back and try to understand where they might be coming from. I totally agree with what he just said. 어쨌든 서로를 있는 그대로 인정하는 게 필요할 것 같아. 나는 오늘 세대 간 차이를 허물기 위해 차이를 있는 그대로 인정하겠습니다. 세대 간 차이를 허물기 위해 저는 일주일에 한 번은 선배와 점심을 함께 하겠습니다. 팀원들과 업무 이외에 소소한 대화를 나눌 수 있는 시간을 만들도록 하겠습니다. 후배에게 충고하기 전에 한 번 더 생각해 보겠습니다. 후배들에게 하루에 한 번씩 칭찬하겠습니다. 제가 먼저 다가가서 인사하겠습니다. 세대의 공감. 나와 다른 세대를 인정하고 서로 소통하라.